Vlasto, kolik typuješ dnešní návštěvnost? Tak já jsem do těch 20 tisíc, že to určitě bylo, že za dva dny dneska máme tady 30, tak věděli, je to slabší. 20 tisíc, ovšem. Takže to první, to je Lisunov dvojka, samozřejmě už jsme si říkali, že je to licence DC3, známe to Dakoty, je malinko před, byla malinko před. Zbrojená, vrata se měnily na druhou stranu a podobně. Je to transportní letoun, za války lítal i ozbrojen v zadním střelišti. Na minimální rychlosti. Už máme v náletu na 12. hodině zhruba a už vypadávali ven, tak vyskočili první tři, za nimi jsou ještě dva, ale ono se mu tady otevřilo, tak to je dobrý.